A opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Riverworld z našeho středověkého módu. Máme to namódovaný až pod střechu. A stolik, ne, a pár módů tam je. A no, naše kolonie, naše království, nechci ještě říkat moc království, protože to zatím nevypadá jako království, a naše vesnice se rozrůstá. Naší poddaní, členové, a nevím, jestli to... Já jsem si tak říkal, že jsem vypl ten royalty mod, který teda umožňuje ty hodnosti různý, jako rytíř a vlastní půdy, což je taky krásně středověký. To by bylo super, jenže zároveň umožňuje různý nadpřirozený schopnosti, psychický... To mi přijde zase trošku mimo. Takže je to takový... By bylo dobrý, kdyby mohli mít různý jako rytíř, nebo jo, takhle, přiřazovat tomu. Ježíš, by bylo dobrý, kdybyste si je mohli jako označit, a to bude určitě jaký nějaký mod, označit jako, že oni mají jako přezdívky tkadle na tohle, ale že třeba, já nevím, ježíš, já jsem je pojmenoval, mimochodem máme pojmenováno, všichni, co byli na streamu, nebo ne všichni, jsem chtěl říct, všichni, co byli na streamu, mají kolonistu, ale bylo tam víc lidí než 6. Prostě ti z vás, kteří byli na streamu, tak někteří z vás mají teda kolonistu. A třeba tady jako by bylo Xiom, jo? Že bych mu dal, že on má healer, no. Ale třeba scout to mi nic neřekne, že jo? Takže demona bych třeba, že je, já nevím, farmář. Vrchní farmář, demon, jo? A tak dále, že to by bylo fajn. No, tak naše vesnice se tady trošku rozrostla, tady jsme udělali takový improvizovaný mrazák, já to pustím ode noc stejně. Já tady dám tuhle ten pasivní chladič takhle do rohu a ono nám to bude chladit, možná zbytečně velký, to jsem to udělal, ono čím víc políček, tím méně efektivní to bude, ale to by mohlo na to stačit. Je léto, 27 stupňů v té jeskyni, což je super. Jo, a taky jsem si říkal vlastně, jsem na streamu, je škoda, že vlastně v té teplotě tady byly ty koše s tím ohněm, takový ty krásný, úplně takový ty echt středověký, že jo, no to je zase v tom royalty módu, no. Je škoda. Škoda, že některé věci jsou teda takhle, ale jo, židle bych tady mohl udělat. My tady máme zadaný jídlo, ty módy přidávají spoustu různých věcí. Kde jsme zjistili, jo, tady mouku, že můžeme dělat, konečně jsem teda objevil, kde se dělá mouka tady, udělat mouku ze zrní to musí někdo udělat, tady se nám to zkazí, no to nevadí, jako zrní nebo pšenice, tady spousta všude okolo, pěstujeme zelí, to je jako super rychlý, to vám skoro za den, a za dva vyroste. A máme ty brambory a rýži na takový jako dlouhodobější skladování, to zelí má strašně krátkou trvanlivost, takže to vám skape. Demon je, myslím, že sova? Je demon sova? Není. OK, tak proč jsi zhůru? Nechceš jich chrápat? Máme dva zajatce. Na nás útočili, tak to jsme zajali, tyhle ty chudáky. A já budu muset zadat asi kácení stromů, no. Tak zadáme kácení stromů, protože není... No, tady máme nějaký dříví, tady vykácejte tyhle ty nesmysly. Dobrá, to se nám vykácí. Inspirovaná tvořivost demon. Jo, ok. Dobrý, tak se... Jo, ona se ukrývala v pokoji, jo, vlastně, víte to. Ukrývání v pokoji. Máme někde houby ještě? Tady byly nějaký houby, myslím, že jsem zahlídl někde. Nebo ne? Všelí úly tu jsou, můžeme... Tady, jo, tady jsou pekanové ořechy, tady jenom je strom s pekanovými ořechama. Ale to je jako je masakr těch věcí, co tady je v těchto módech. A, nebo možná jenom v tomhle módu, protože to je v podstatě ten Rim Cuisine. A, takže tady vaříme nějaké jídlo, masíko máme. Tak. To je super. Nevím, jak bude teda tohle to. Jak začnou dělat tohle? Proč tady je... suroviny, počkej, suroviny, části rostlin. Jasně, to mi sem nedávejte možná. Na to bude muset udělat nový sklad jako spíš. To mi dávejte sem. A i když ono to tam není, to co chci. Jo, je to tady, wheat grains, ok. Na to budeme potřebovat, co jim dáváte? Pekanový ořechy, krmíte pekanovými ořechama naše vězně. Asi podkovy, dobrý. Ještě maso by to chtělo taky nějaký. Co je tohle?
A mouka, máme první mouku, yes. Co děláte z mouky? Mouka a pekadový ořechy. Wow, co to bude nějaký... Něco. Okay. Tady, co jsme sklidili? Mrkve. Mrkve, ok. Mrkev, mrkev, výborně. Asi by to chtělo i sklízet tenhle flax už. Teda len, myslím, že to je, že jo. Ty bylinky tady sklidíme, to je jedna věc. Dřevo... Nějaký máme. Tak dobrý, takže tohle to přesuneme. Ty postele. Postupně tady děláme nový obydlí. Uděláme tady i podlahy. Tyjo, to je dřeva, ok. Zatím takhle třeba. Uvidíme, máme výzkum, stůl výzkumný, máme výzkum, můžeme provádět, ale ten zatím asi úplně nebudeme. Tady máme pokročilé vaření, káva, kakao, pečivo, quernstone. To je možná na to, na... Small muscle powered grinding stone for quickly grinding raw plants. No, to je nadrcení takový. Moždíř, ne? Pomalu mimo něco takovýho. Psychické uklidnění žena, no tak to je paráda. Jako je blbý, že zrovna vlastně můžeme používat jenom ty louče. To bude blbý, no, s tím chlazením, jak to budeme dělat, ty kráso. Tak, Deek se uzdravil, Digger. Digger, kopáč. My je verbujeme. Zdor 9,6 v pohodě a Orange má 14 v pohodě. OK. Bude docela rychlý, naverbovaný. Tak, Smilovu postel nestihli přesunout, to nevadí. Postupně já chci přestěhovat, aby jsme měli svoje... aby měli svoje pokoje. Jabloň tady. Kolik máme toho dřeva ještě? 328, to je v pohodě, dobrý. Takže pojďme zadat další. Já úplně nemám ty krásy, já mám vždycky rád plán nějaký, jak to bude vypadat ta základna. A teď absolutně nevím. Rád bych jako vytvořil něco jako nějaký hrad, nebo v tom smyslu, ale... To jako nevím, jestli se mi podaří, no. My máme sušičky s ovocem, mimochodem. Hej, sušíme ovoce. Teda už ne, už to vyndali. Tyjo, a tady máme jídlo. Ok, cool. To je potyč. Taková slabší trochu kaše, jakoby. Nějaká. Taková směska různých potravin. Oni tam musí... To se dělá z několika druhů potravin, myslím, že když se koukneme na ten potyč. Tak se to dělá z 2,5 druhů různých potravin. Dobrá. Jo, a z toho nevlastně získáváme přímo takhle látku. Hej, to je docela dobrý, tyjo, to je docela dobrý. Psychické uklidnění, jasně jsme měli, dobrý. Odklikneme a... Koně tu máme, můžeme mimochodem jako osedlat, jo? Můžeme, jak to tam je? Můžeme je ochočit a pak bude asi vytré. Zkusíme to rovnou. Ochočíme je. Když tady máme koně, to zkusíme rovnou a budeme mít jezdectvo totiž. Klisná. Máme hřebce? Tady hřebec, ok. Dělal by se nám to, víte co. Tak. Pořádku. Nějaký bobule tu ještě vemte. S tím jídlem, to jídlo je tady takový jako na štíru lehce, takže... to opravdu je potřeba si asi dávat trochu pozor. Ty houby tady, oni to nenosejí hnedka, to mě štve. Já nemám nosiče vyloženě. Fenlandsten, Xiom, náš doktor je jediný takový, kdo by mohl vyloženě být nosič. Dáme na nosičství asi. Hele, rejže, ty krásu, budeme mít jídla. Dobrý, tak jídlo je teďka úplně cajk. Jídlo je v pohodě. Tak, mouku máme nějakou, to je krásný, tady se nám to staví, to je ještě hezčí. No paráda, tak to zase funguje, tady Michalis nám jde naverbovat koníka, s rejží, to nevím, jestli funguje.
Šance, neúspěšné, šance byla 16%, toho druhýho zkus ještě. 16% neúspěšné, no nevadí. Kolik tu máš vůbec jako zvířata? 4, ne, ok. Trenér, Michalis, 4. Není někdo lepší? Ale ani ne, no. Ani ne. Smajla, co dělá? Stavitel, to je potřeba, aby přednostně dělal. Farmář, to je dvojka, lesník, to taky potřebujeme, aby když se bude stavit, může kácet, že jo? A tohle to je všechno na zadání, tahle práce, kovář, krejčí, řemeslník, to je jedno, že to je priorita, ale když zadám tu práci, abych chtěl, aby to dělal, že jo? Když zrovna nebude stavit, což je taky jako na zakázku nebo na zadání, a lesník v podstatě taky. Přemýšlím, jestli mu dám ještě trenéra. Jestli dám ještě někomu trenéra. Vitimu možná, to má 4 taky, ne? 4, no výborně. Ale Vitimu to dáme. A Vity je taky takový nosič v podstatě, protože nelovíme furt, netěžíme furt, mohli bychom těžit furt. Lovec, tak mu dáme zvíře ještě. Vity, tak pojď. Tak, Smajla staví. Cíle, ten jede, ta podlaha. A je to tam. Uklízeč by to chtělo ještě nějakýho. Ale tady se nám, švestka nám tady nějak kvete. Okay. Podlahu potřebujeme dřevěnou. Tak, jo, já jsem si chtěl ještě stáhnout jeden mod na nábytek, nějaký hezčí takový, jako by víc nábytku prostě, no. Mě vždycky trošku tak mrzelo, že tady ten nábytek je takový ošizený, že tady toho moc není. Máme nábytek, tak máme postel, máme stolek, židli, stoličku, stoly nějaký, regál. Jo, ale jako varianty různý, nějaký variace na to chybí. Tyjo, jídla máme, nice. Zas na druhou stranu možná nemusíme vařit tolik toho jídla. Protože... Ficuch! Kurde, se to zapomněl vypnout zase. Děkuji za follow. Protože... No... Protože toho máme fakt dost. Takže nevařte tolik, abyste taky dělali jiné věci. Paráda. Třeba odpočívali. Máme zadaný harmonogram, klasika taková, jakože ráno relax, odpoledne relax, odpoledne relax a večer relax, mezi tím práce. Až se někdo bude hroutit, tak to upravíme s tím, že máme jednu sovu noční, ale já na ně většinou prdím na ty sovy, takže má smůlu. Pokud nebude dělat moc velký brajgl, tak zůstane na denní směně. A sklidíme tyhle věci. Jako toho jídla se objevuje dost, ale je strašně málo výživný. To znamená furt jako, furt to musíte, furt. Takže rozhodně já si docela v téhle sérii, meteorit, stříbrná ruda. Wow. V téhle sérii modu je docela dobrý jako si udělat ty polička s tím zelím. To zelí jako sklízíte malý množství jako zelí, jo, jedno zelí. A ono není moc výživný, ale je to rychlý strašně. Takže dobrý, no. Takže dobrý, to máme tady. Nakrmte vězně. Dobrá. Co dál? Možná bychom mohli vytvořit nějaký skladiště. Tak bychom teoreticky mohli z tohohle vytvořit skladiště. Když se podíváme nějak... Z toho bude... Tady by mohly být nějaký vězeňský místnosti. Tady uděláme takhle... Tohle a tady by mohlo být třeba takhle skladiště, malý co možná ještě. Dáme takhle, jak by to mohlo být docela v pohodě. S tím, že tady budou třeba jako dveře, tady budou dveře. Uvidíme, kde dál budou dveře, tady takhle. Dobrá, tady bude chodba. Třeba něco, kde budeme mít řemeslníky. Ideálně by to chtělo mít někde
blízko, řekněme, toho blízko skladiště a skladu, skládky. Že jestli tam budeme mít třeba nějaký ty, jestli tam budeme mít třeba nějaký sochaře i a takovýhle věci. Tak by to bylo dobrý to mít takhle udělaný, tady by mohla být skládka. Ano, zbytečně velký. Tak, různý kámen. Kamene bude potřeba si myslím docela dost na opracování, že jo, a podobně. Tady tohle jako řemeslný, to bude dost malý, co? Řemesla. Bychom teoreticky mohli ještě zmenšit trochu to skladiště. Těch skladišť stejně bude víc. Takže když to uděláme takhle, tak asi nic proti ničemu. A to bude stačit do začátku, tam není potřeba nějaký velký věci. Dřevo není asi co, nebo je, ale nekácej. Příkazy. Tady nic není? Sakra, musíme dál. Dobrý, jídlo nemusíme sbírat, i když mě to strašně vždycky jako láká. Spousta... Oh shit, hoří. Oh no, hoří nám brambory. Že je jako všude možné jídlo. Ale oni uklízejí normálně, to je super. Paráda, uklízejte dál. Pojďte dodělat ještě ty podlahy tady. Dodělejte tohle a přesuňte poleno, tady má postel. Počkej, já mám 6, sakra, jsem postavil 5 jenom ubikací. Teoreticky můžu dát jednu sem. Takhle. Proč ne? Já dělám 5x5, taky honosnější. Nějaká smršť blesků tady. Dobrá. A je slušná bouřka. No jako nevím, jestli zrovna pěstovat zelí v kovový helně v bouřce je ideální způsob, jak trávit večer. Poleno. Tak, super, to bude hotový za chvilku. Ty jabka sklidíme, to jako... Nebo ještě počkáme. Co tady všechno máme? 9 kaše. Máme tady prostý jídlo, máme tady spoustu mouky, to je super. Ta se zkazí až za 2 roky mimochodem, mouka. Takže to je docela dobrá záležitost. Jako ty houby tady sklidím, to mě trošku trápí. To je docela dobrá jako věc, mít v zásobě. Pak ostatní věci k tomu můžete tak nějak... Já nevím, s čím se ta mouka jako se vším dá dělat, co všechno... Baking and cooking, to je skvělý, ale co všechno... co všechno se s čím dá spojit, aby vzniklo jídlo? To nevím. Jako ty pekanový ořechy jsou strašně blbě vidět, to musíte fakt zazoomovat dovnitř. A... zkoumat. Jestli náhodou... To je někde pekané. A já mám jídla dost, dobrý, musíme jídlo řešit. Takže tohle sem. Další postel. Vyšelíc měla střeleckou posedlost. Co jsem tady udělal? Já jsem tady udělal podlahu. Jsem debil, okej. Okay. Ježišmarja. Odstranit podlahu. Tak. Získáme to dřevo. Já bych to mohl postavit přesto, ale získáme dřevo zpátky nějaký aspoň. Kolik stojí? 3. No nějaký se tam ztrácí, ale dobrý. Co získáme zpátky? Víš, oni relaxujou? Nebo co dělá? Medituje. Ale ty meditační místa to nemáme, že jo? Ne, to nemáme, no. Šachy. Pořídíme jim šachy. Dobrá. Já jsem tady chtěl ale dělat to, příkazy, tohle. Takhle to mělo být, že jo. Tak, 5 vevnitř, 5x5. S tím, že... Zeď, tak.
Ježíš, teď mě bude trápit, že to není vist naproti sobě. No, nevadí. Tak. Dobrá, dobrá, dobrá. Tady by mohly být už stromy nějaký. Ještě ne, dobrá. Zelí máme furt ve velkým. Kolik máme rejže? Máme 59 rejže, jo. Jako nemáme velký políčko, no, to je pravda. Ještě bychom mohli začít něco pěstovat možná, si říkám. Tady je úrodná půda, myslím, že jo. Jasně. Jo, škoda, že nejde jakože nějak udělat, abyste udělali to pole jenom v té úrodné půdě, jo. Jakože klikli na nějak označit úrodnou půdu a... že takhle já musím... Jakože... Nějak hledat. Takhle nějak, jako takhle třeba zatím. No brambory tam dávat nebudeme, my tady máme spoustu věcí. Můžeme dělat barley, to je, barley je žito, ne? Co je barley? Barley je ječmen, barley je ječmen, dobrá, co je žito? Jak je žito? Žito je rej, ok, nebo raj. Což tady taky myslím, že, ne? Oat, ne. Right, wheat. I tady, ok. Hrozdový víno můžeme, na víno, pak jako můžeme dělat to různý alkohol. Ho, léčivý kořeny, to bych měl začít sklízet trochu ve větším taky. Řepu bychom mohli nasázet. Ona má docela dlouhou, tyžíš, to má 8,7 dne, to je docela dlouho. Nechce moc. Hrášek. 6,3 dne. Hmm. 50,4 dne vydrží hrášek? Je to možný? Řepa vydrží 60 dnů. Tyhle, to je ideální před zimou to dát. My máme... Ježi, my jsme na jižní polokouli, sakryš. Okay. Hmm. Na podzim bych to zasadil řepu. A pak máme spoustu to 11,390 kukuřice, ok, pak máme spoustu jídla na to, na zimu. No nevím, hele, čeče, dáme tam asi, čekaj, jak dlouho třeba trvá mrkev je 33 dní vydrží a 4,2 dny a cibule, Ne, můžu dát cibuli třeba. Proč ne? Zkusíme cibuli. Tak, a co je sugar beet? Nevím, co je sugar beet. Ne, člověk se aspoň zase dozví nějaký nový slovíčka, naučí. Cukrová řepa. OK, to bylo poměrně jednoduché. Se dalo vydedukovat. sugar beet. Máme dřevo furt nějaký. Musíte kácet, ale já potřebuji dělat tu podlahu teda. Takže ano, takže takhle jako tady budeme teďka fungovat, existovat v Rimworldu, zase opět nějakou dobu. S tím, že bude se střídat YouTube a streamy, YouTube a Twitch, videa a streamy. Takže pokud nechcete o nic přijít, tak rozhodně doporučuji přijít na streamy. Třeba dokonce vychytáte nějakého tady nového napojmenování. Jsou všechno ženy zase, co? Jsme zajali ženy zase. Kurně, máme dvě ženy zajatý a máme 6 kolonistů, z toho jsou jenom 2 muži a 4 ženy. Wow. To je matriarchální společnost tohle. Nízký stav léčiv, to je pravda, to bych měl začít trošku řešit taky. A no, nějaký amazonky, víš, amazonky, ježiš, vidhy bacha, nespal se. Už jsme amazonky měli, no, ty skončily neslavně, skalní amazonky. Přepadli, jsme bydleli ve skalách a byly tam hnízda brouků a zautočili na nás. Ani naše sebevražedné bumalopy to nezvládly. A
Ježíš, tady je vrk. A prohráli jsme. Pak jsem odpálil... Oh, přepadení. Pak jsem odpálil celou základnu. Oh no, lučišníci. Pakt Goba? Jak se jmenou? Pakt Goba na nás útočí. Oplach! Zase přepadení to je. Vyšalíš se kde? Vyšalíš se tady. Vyšalíš! Vyšalíš má luk. Já potřebuji nainstalovat ještě... mod. Poleno nemá nic. Ale on by mohl mít boj zblízka. Vyzbroj se, proč nemáš? Ty sidearms, ten mod na záložní boční zbraně. Příruční zbraně. Protože naši lučišníci mají nejlepší zbroj. Smajla má obouruční meč, myslím, že. Dlouhý meč. Ten náš vrchní tady. Kde je ten další? Poleno, tady, pojď sem. Zatím si vyměníme trochu palbu z luků. Až se tady připraví naši bojovníci, tak zautočíme. Máme nějakou zbroj, aspoň ti lensti, tak... Vy přestaňte už střílet. A nebo pojďte sem střílet. Výborně. Axiom to schytal. Ježišmarja, pohmožděný ukazováček u pravý ruky. Dobrá, tady jsme... Shit. Další zajatec. Zem se za 4 hodiny, okej. Okay. Wow, docela dobrý. Přízdívec drog. Ne, já nechci feťáky. Opravdu nesnáší ženy a nevěří jim. Okej, okay, tak to by nešlo. Sorry, Bero, ale nemůžeme. Když budeme mít 8 žen, nebo 6 žen z 8 kolonistů, tak nemůžeme mít někoho, kdo je nesnáší. No, to by nefungovalo, hele. 11 léčiv, OK. Dobrá, nechte je bejt. Tohle joudu pohřbíme tady. Ty, to tady nám u těch mrtvol hezky rostou mrkve. Zajímavé. To nechte vykrvácet, ne, on jde dál, tak ho doražte. To je dobře. Nechte ho vykrvácet. Nebudeme ho dorážet. Jakože jsme na něj zapomněli. Tak já budu muset pak některé ty orgány, některé ty zbroje trošku přizpůsobit tomu, kdo co dělá, protože ty lučišníci fakt nepotřebují plátový zbroje. Takže bude další věc a jo, teď potřebujeme to, teď potřebujeme spoustu dřeva. Jako zatím to postavíme asi ze dřeva tyhle věci. Je dobrý, když kácíte, že vám to nebere ty ovocní stromy automaticky. A možná není dost vzrostlej. Ne, jo, oni jsou braný jako na sklizeň, okay. Dobrý, jo. Tak, potřebujeme dostavit tyhle ty věci, tady jim dodělat taky židle nějaký a tak dále. Spoustu věcí potřeba dodělat. Spoustu věcí bude doděláno na streamu. Pravděpodobně v neděli, dnes, v neděli ještě. Takže o 18. začíná stream a RimWorld bude nějak o něco později, než bude začátek streamu. Takže a pak bude zduba v úterý o 19. Takže to je... A RimWorld, naše středověká kolonie, středověká vesnice. Se jim mohl udělat domky nějak jako zvlášť každému někde. A to by bylo nepraktické. Tohle je praktičtější, ale tam to by bylo hezčí. Více roleplayovat. Uvidíme. Každopádně, pro dnešek a z tohoto videa je to všechno. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, tak dejte prosím like nebo napište komentář. A my se uvidíme na streamu a nebo zase někdy příště. Tak čau. Demon má hlad.